Takže lidi, tady Travis a já vás zdravím u dalšího videa. Toto video bude slibované video mého názoru na příští expanzi Dovovka Battle for Azeroth. V tomto videu nemusíte čekat žádný nový obsah, nedozvíme se v něm nic nového, víceméně co udělám je to, že projedu předchozí video, ty body, které jsem zmínil ohledně další expanze Dovovka, a na tato jednotlivá témata vám zkrátka podám svůj názor. Pokud tedy toužíte po nových informacích ohledně příštího datadisku, bezpečně vás ujišťuji, že v tomto videu je nenajdete. V tomto videu najdete čistě mé názory na již zmíněná témata. A než tedy začneme s mými názory jako takovými, cítím, že bych se měl nejdříve znova představit, jelikož minulé video sklidilo neuvěřitelných 12 000 zhlédnutí a hodně z vás se tak přidalo do řad naší komunity. Mé jméno je Atremis a tímto vás srdečně vítám v naší komunitě. Doposud byla naprosto skvělá a bez ní by kanál nebyl v takovém stavu, jako právě teď je. Určitě se nebojte a v komentářích pište případné dotazy na má videa, na všechny komentáře odpovídám, všechny si je čtu a beru v potaz veškeré vaše připomínky ve snaze zlepšit kvalitu mých videí. Pokud se trváte ve sledování kanálu, tak vám můžu slíbit zejména obsah z WoWka. Ať to jsou návody na různé svátky, přehledy artefaktových nebo jakýchkoliv jiných questliní, příběhové questy, debaty o WoWku, novinky WoWka a občas i upozorňující video ohledně plánovaného streamu. Zkrátka, pokud vás zajímá WoWko, myslím, že se toho zde dozvíte docela dost právě ohledně této skvělé hry. A jdeme tedy na mé konkrétní názory. Nebylo by to názorové video, aniž bych nezmínil BlizzCon, na kterém právě tento datadisk byl oznámen, takže nejdříve něco málo o BlizzConu. Letošní BlizzCon byl, co se týče WoWka, naprosto náramný. Viděli jsme hromadu skvělých panelů od vývojářů této hry, jako například panel Gameplay and Systems Deep Dive, kde jsme se dozvěděli podrobnější informace o tomto datadisku, nebo panely, kde nám ukazovali konkrétně, jak do hry přidávají některé věci, jako jsou například zvuky, dungeony, animace a tak podobně. Dokonce jsme mohli vidět panely od samotných hráčů této hry, jako je například Allcraft, což je podcast, kterého je mimo jiné součástí i Asmongold, kterého nejspíš všichni znáte. Nebo panel The Instance, což je opět podcast, ale mě do této doby neznámý. Určitě vypadali velice sympaticky a já jsem ochoten nadále sledovat jejich tvorbu i po BlizzConu. Také jsme mohli na BlizzConu vidět hromadu cosplaye, ale nutno vyzdvihnout jeden specifický. Před zahájením této konvence jsem začal vídat jeden naprosto úžasný kostým. Jedná se konkrétně o kostým Hogra od paní Lori Mercerové na Twitteru @CasualGFox. Určitě doporučuji se na její Twitter jít podívat, rozhodně to stojí za to. Tímto kostýmem jsem byl naprosto ohromen a velice dlouhou dobu ho na fotografiích a videích s úžasem studoval. Již před BlizzConem jsem talentované paní za kostýmem na Twitter psal, že s tímto kostýmem prostě vyhraje první místo. Připadlo mi, že to je jeden z nejlepších, ne-li nejlepší cosplay, který jsem kdy viděl. A co se nestalo? Na soutěži cosplayu opravdu vyhrála první místo. Obrovský tímto gratuluji, tento kostým si to absolutně zasloužil. Co myslíte? Já si myslím, že je naprosto ohromující. Zkráceně, letošní BlizzCon jsem si obrovsky užil a byl naprosto ohromný. A teď zpět ke konkrétním věcem o WoWku. Hlavní téma expanze je zkrátka, jak název napovídá, boj o Azeroth. Bude to válka hordy proti Alianci. Půjde tedy o velice politicky zaměřený datadisk. Tato tematika je pro mě naprosto skvělá a když se nad tím tak zamýšlím, lepší tematika pro další datadisk by mě snad ani nenapadla. Ale budu potřebovat jedno obří vysvětlení. Zde pozor na potenciální spoiler. Sice to bylo na BlizzConu odhaleno, ale pokud si nechcete spoilovat potenciální příběh nebo nějaké prostě nějakou část z příběhu, tak velký pozor na spoiler. Na BlizzConu nám byl představen obrázek hořícího Teldrassilu, stromu světa nočních elfů. Háček v tomto obrázku byl, že tento strom byl v plamenech a před ním stála Sylvanas. Proč by horda zapalovala strom světa? Bylo to kvůli útoku na Undercity nebo byl útok Undercity následek za zapálení stromu světa? Ale v tom případě proč by ho horda zapalovala? Kdo vůbec tento konflikt odstartuje? Jsem velice zvědavý. Jednu věc, kterou budu potřebovat vysvětlit, je, jak do tohoto konfliktu zapadají Taureni. Jak do ní zapadají šamani a druidové? Co na to řekne Earthen Ring? Taureni by nikdy nedovolili zapálit strom světa. Ještě k tomu strom světa obydlený nočními elfy, dětmi nočních elfů, celých jejich rodin. To by byla genocida vůči elfům, zatím by žádný hordiácký Tauren nestál. Jak na to vůbec bude reagovat Bane Bloodhoof, náčelník hordiáckých Taurenů? To mě velice zajímá a nemůžu se dočkat, až se to dozvíme. Obrovsky se mi toto téma líbí i zároveň proto, že je to takový návrat ke kořenům Warcraftu. Návrat k válce, hordy a aliance. Jedna z prvních věcí, které jsme viděli, byly lokace, na kterých budeme v průběhu expanze hrát.
Nutno říct, že Kultiras vypadá naprosto skvěle. Vzhled všech zón na aliančním ostrovu je zkrátka dechberoucí. Zandalar vypadá také velice dobře, ale zkrátka myslím, že Horda má do jisté míry alianci co závidět. To se ale vše vyrovná, jelikož na maximálním levelu budeme moct cestovat napříč frakčními ostrovy. Co se týče vzhledu zón, bude pro mě velice těžké si vybrat favorita. Ze Zandalaru to pravděpodobně bude Zuldazar, velice se mi líbí jeho vzhled trollských měst, taková astécká trollská architektura a celkově ta džunglová atmosféra tohoto místa. Z Kultirasu to bude nejspíše mezi Drastvarem a Stormsong Valley, ale jelikož můj první pohled na Stormsong Valley doplnila má spadlá čelist, myslím, že to nejspíš bude právě toto místo. Jsem rád, že v této expanzi nás opět čeká 10 levelů na levelování, jelikož oproti 5, jako například v Pandárii, mají hráči více času na to se do expanze při levelování vžít a také se tak trochu rozkoukat, v jakých místech se po dobu nejbližších 2 let budou pohybovat. Dynamické levelování ve starých zónách je naprosto skvělou změnou pro hru a velice se těším na levelování nových postav s touto změnou v akci. Jediná nevýhoda, kterou na tomto novém systému vidím, je potenciální nerovnost v příběhu. Levelováním hráči víceméně prochází časovou linkou WoWka a tím, že například můžou přeskočit Outland a s Illidana tak víceméně udělat neexistující faktor, je možná trochu rušivé pro příběh. Ale buďme upřímní, pokud například děláte Argent Tournament Daily Questy v Icecrownu, tak je pro vás stále Arthas Lich Kingem a velkým nebezpečím pro tento svět, takže tento argument už není úplně zase tolik platný a relevantní. Sjednocení příběhu díky expanzím prostě v tomhle bodě už víceméně nejde. Spojenecké rasy jsou velice skvělým nápadem už jenom kvůli tomu, že přidávají High Mountain Tauriny, za které jsem obrovsky chtěl hrát. Protože, jak možná víte, jsem fanatik do Taurinů a všeho okolo nich. Tento systém je ještě lepší s tím, že oficiálně oznámili, že dále plánují expandovat spojenecké rasy a v budoucnu tak přidávat nové a nové hratelné spojenecké rasy. Jsem rád, že si tyto rasy budeme odemykat za pomocí questů, jelikož je to další příběhový element pro hru a navíc přinese logické vysvětlení, proč se daná rasa k frakci přidala. Jsem zvědavý, jak vysvětlí, že se Nightborn připojili zrovna k Hordě. Zbytek ras je mi ale tak nějak víceméně jasný. Ostrovní expedice vypadají jako skvělý herní obsah, jak pro PvPčkaře, tak pro PvEčkaře, do kterého se rychle budou moci vnořit, pokud by například ve WoWku chtěli jen něco velice rychle udělat a pak si třeba dát pauzu nebo pro ten den skončit. Tyto ostrovní expedice by prý měly totiž trvat asi 15 až 20 minut. Přecházíme na Heart of Azeroth. Tohle je novinka, o které ještě úplně nemám sesumírovány všechny své názory. Vím, že půjde o legendární náhrdelník, který nám umožní si v takovém jako talentovém stromu vylepšovat své schopnosti. Ale co se mi na tomto systému rozhodně líbí, je jeho dynamika. Měl by totiž být velice dynamický a umožnit nám hrát svou postavu více přiblíženě ke směru, ve kterém zamýšlíme právě tuto postavu hrát. To je asi tak všechno, co si o tomto systému myslím, není toho zrovna moc a rozhodně to pro mě není hlavní lákadlo tohoto datadisku. Ale uvidíme, třeba se mi v praxi bude velice zamlouvat, víme totiž, že by se před vydáním měly ještě podstatně v různých ohledech změnit. Nerad bych totiž udělal ukvapené názory. Kdo ví, třeba se mi tento systém bude právě obrovsky líbit. Warfronts mi přijdou jako velice skvělý nápad, ale pokud vše půjde tak, jak má. Z toho, co chápu, tak jsou to víceméně takové BGčka pro PvE hráče. Půjde totiž o konflikt mezi rasami a hlavně zabírání důležitých bodů pro vaši frakci. Jsem na tuto novinku zvědavý, hlavně kvůli tomu, že se nechali inspirovat starými RTS hrami, jako jsou Warcraft 2 nebo 3. Na tento herní element se rozhodně těším. Také mě velice zajímá, jestli tyto instancované konflikty budou mít nějaký reálný dopad na skutečný svět. Pokud by se mé skupině například podařilo hrát Stormguard zdolat a zabít velitele v něm, viděli bysme i v Eastern Kingdoms tento hrát pod vládou Hordy, alespoň na nějaký čas, nebo by na něm alespoň na mém serveru byly nějaké hordácké výzdoby, jako jsou vlajky a tak podobně. Jsem zvědavý. Nejsem ten největší PvP hráč a velice málo herního času mám nahráno na PvP, takže jsem zvědavý, jestli se jim snažení v navrácení World PvP zdaří. Uvidíme, jestli bude zrovnoprávnění PvP a PvE serveru stačit pro zvýšení množství PvP provozovaného v otevřeném světě. Možná k tomu hráče přimějí odměny, které za využívání tohoto systému plánují. Nebude ale poté hráč mít pocit, že tento systém musí využívat, aby se mu ve hře vedlo dobře? To všechno uvidíme.
Myslím, že tento systém má potenciál a jsem pro všechny snahy zvýšení světového PvP, ale myslím, že pravou otázkou je zde způsob, jakým tento systém do hry implementují a až jak dobře se jim vydaří vyvážit. Level boost na 110 je klasika, proti tomu nic nemám, pomůže novým lidem se okamžitě dostat na obsah, za který si právě zaplatili, aniž by museli strávit měsíc svého času, než by se vůbec k aktuálnímu datadisku dostali. Myslím, že Battleground Silithusu je zajímavý nápad, je to do jisté míry takový návrat do starého světa a zároveň docela ironické vzhledem k tomu, že před 12 lety právě na tomto místě Aliance s Hordou spolupracovala ve válce po otevření bran Ankiráže, jen aby se zde opět setkali ve válce o minerál. Minerál, který povede k dalším a dalším válkám. Statskojiš je podle mého velice dobrý nápad a byla to jedna z věcí, které jsem v tomto novém datadisku chtěl vidět. Takže s touto změnou jsem spokojený. Hodně z vás bylo ohledně Statskojiše zmateno, takže zde se pokusím některé z vás uklidnit a říct, že Statskojiš neoslabí vaše postavy. Za level 120 stále budete moci jednoduše zabít Lich Kinga na jednu nebo dvě rány. Statskojiš se týká všech statů konstantně, čili vy budete slabší například o 99%, ale stejně tak i Lich King bude o 99% slabší. Ve výsledku to způsobí to, že vaše postavy budou stejně silné, jen to bude zdůrazněno v daleko menších číslech pro přehlednost. To je zhruba tak všechno, co jsem zmínil z předchozího videa, takže tímto by mé názory byly u konce. Závěrem bych ještě řekl, že se na tento datadisk obrovský těším. Jeho tématika je dle mého prostě skvělá a v nejbližších měsících se toho o něm budeme dozvídat více a více, na což se velice těším. Ještě jednou vám všem obrovsky děkuji, děkuji za vaši podporu, jsem rád, že poslední video sklidilo takový obrovský úspěch. Během necelých 3 dní jste toto video udělali druhým nejpopulárnějším videem na mém kanále, což je prostě ohromné. Doufám, že se vám další vydávaný obsah bude líbit stejně tolik jako minulé video a těším se na vás u dalšího videa. Ještě jednou pro ty z vás, kteří jste zde noví, vřele vás vítám v naší komunitě. Obrovsky vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud chcete třeba vědět o tom, kdy mám nové video, dejte mi odběr. Do dalšího videa. Ahoj!